Zaliczyć słońca, sadzić sam. Ubożaczku, co jedzie, żele musisz skakać. Chudzie skocz, a wyskocz! Na kogo skoczy zajęciek? Na Mareczka. Jde hlavně o to, aby se snížil rozdíl mezi dětmi, který se vyvíjí jako adekvátně ke svému věku, a mezi tady těma, který se právě nevyvíjí, protože mají nedostatek podnětu. Jo? To je jako jejich normální adaptace na prostředí. Jo? Není to, že by byli nějaký hloupější nebo nějak to, ale že prostě to jejich prostředí je takový, že se adaptovali na něj, takže jako je to přirozené. No to je v podstatě jako smyslem toho projektu asi nejvíc. Snížit ty rozdíly mezi těma jejich běžnýma vrstevníkama a těma z těch vyloučených rodin vlastně, no. Aby když nastoupí potom do té školy, tak aby mohli jít na normální základku a ne na nějakou speciální, jak to většinou bývá. Srdíčko. Tak, snažíme se být takovým, když to řeknu, pracovním názvem mostem mezi vlastně rodinou a běžnou mateřskou školou či jiným vlastně odborným zařízením. Potom po čase, když se na to jakoby zpětně podívám a vidím, jaký ten pokrok udělal, tak by to udělalo strašnou radost. Opravdu, když si vzpomenu na začátku, když přišli a nic neuměli, opravdu nic neuměli, neuměli třeba ani pomalu mluvit. Ještě, pojďte mi, ještě. Nevíme, jestli mluví romsky nebo česky, to je tak půl na půl. A když odchází, tak jsou úplně připravené na běžnou mateřskou školku anebo na zápis do základní školy. Tohle jim umožňuje tak pomaličku se dostat do toho, aby si uvědomili, že je potřeba dodržovat nějaké pravidla, že život není o tom, že prostě žijeme ze dne na den a tak, jak to přijde, ale aby to prostě mělo nějaký smysl. No. V našem předškolním klubu máme vždy maximálně 10 dětí na 2 pracovníky, což znamená, že se jim vlastně můžeme věnovat více individuálněji, než je to možné v běžné mateřské škole, kde je výrazně větší množství dětí na ty učitelky či učitele. A proto se jim jaksi můžeme více věnovat. Zároveň ty děti tady vlastně bereme postupně, takže když přijde vlastně nové dítě, tak se postupně jak tou individuální péčí naší, tak zároveň i tou péčí toho kolektivu vlastně velmi rychle dostane do nějakého toho, nechci říct řádu, ale do nějakých těch pravidel toho klubu a do té práce společné. Já Pašo Paňory. Pašo Paňory. Klíčovou věcí tady, co děláme, je to, že jim jdeme vzorem. Chováme se tak, jak chceme, aby se chovali oni, a do toho používáme i různý jako odborný materiál typu Montessori pomůcky nebo Fairsteinovu metodu instrumentálního obohacování a pracujeme s různými logopedickými listy, takže těm dětem dáváme jakoby možnost zažít si různé věci a díky tomu oni se učí dalším věcem. No, Denny, tady koukej na Deniska, jak to má krásně. Koukej. Tak to je veliký, že? Určitě ze sebe si myslím, že se snažíme hodně jim předávat ten laskavý přístup, vlastně, že je máme rádi ty děti, což jako někdy se nám zdá, že úplně nemají doma. Nemůžu to zažít tak, jak my, tu lásku a péči, tak vlastně to si myslím, že je jedna z věcí, kterou jim se snažíme předat. No, určitě hodně ten přístup, pak ten režim nějaký, ty pravidla, to je taky hodně zásadní, aby věděli, že den má mít nějaký režim, to je prostě pro děti hrozně důležitý a taky tady těm dětem to strašně často chybí, jakýkoliv režim vlastně. A jakou máš barvičku? Červenou. Červenou. Tak vezmeš si žlutou na to sluníčko?
pro mě je hodně zásadní to, že vlastně se tady, že to hodně postaví na pravidlech. Jo, že je to celý jako o tom, že tady jsou určitý pravidla jak pro ty děti, tak pro ty rodiče a vlastně pro lidi tady jakoby z téhleté sociální bubliny je to jako velká věc. Jo. Já dřív jsem si vlastně myslel, nebo byl jsem takový jako, že pravidla, že to prostě je hloupost. A až tady vlastně v téhle práci mi naplno došlo, co to vlastně ty pravidla znamenají a jak jsou důležitý, jo. Že to není jenom něco, co nás omezuje, ale i něco, co nám dává prostě jistotu. A tady pro ty děti, potažmo i pro ty rodiče, je to třeba poprvé, kdy musí fakt nějaký pravidla dodržovat. Takže jako je to taková škola, jak pro ty děti, tak pro ty rodiče a samozřejmě i pro nás. No. A ta kostky dáme spát, později si budeme hrát. Uklízíme, výborně. Když bych to řekla úplně globálu, tak já jsem jejich průvodce. Já jsem člověk, který je tady podporuje a vede je k tomu prostě, aby si věci dokázali udělat sami. A já je motivuju, vedu je, dávám jim možnosti, ukazuju jim cesty, neříkám jim, která je ta špatná, která je ta správná, ale jsou tady při nich, dělám jim tu přítomnost, trochu tu berličku, jsou pro ně ten průvodce, ale oni jsou ti, kteří se rozhodnou, jak prostě s tím naložit. Snažíme se hlavně, aby všechno dělali spolu. Aby opravdu ne jakoby jednotlivě, ale aby dělali všechno spolu, aby se naučili být spolu. Já myslím, že jde hlavně o to, aby se naučili, že vlastně aby se v tom týmu skupinové práce. Ano, je to lepší, než aby byl sám. Pro mě je důležitý ten postoj k tomu dítěti. Pozoruj a rozmýšlej o něm. To je pro mě nejdůležitější. Ten vzťah k tomu dieťaťu a to, že ho vnímam celostne. Odkiaľ prichádza, akú má náladu, aké má skúsenosti, na akom vývinom stupni sa nachádza. To je podľa mňa hlavný odkaz Montessori pedagogiky. A to dúfam, že sa nám podarilo a že to zmenilo aj naše osobné životy, že nejak tá úcta k človeku, úcta k dieťaťu, to, že ho nehodnotím, jeho a rodičov, ale sa ho snažím pochopiť s tým prežívaním a dovolím mu zažiť niečo dobré zo mňa, otvorím mu dvere, dám mu nové skúsenosti a možno dám mu skúsenosť, na ktorú bude stávať celý svoj život nasledujúci. Středa, tak Ani, vytleskej středa. Středa. Kolik? Středa. Dva. Uh-huh. Jirko, vytleskej čtvrtek. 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 Každé dítě, které k nám přijde, tak se chce vzdělávat a chce se naučit něco nového. A je to vlastně zodpovědnost na nás jim dát tu možnost každému dítěti, aby se opravdu něco nového naučit mohlo. A ve chvíli, kdy tomu dítěti tuto možnost dáme, tak ono je opravdu šťastné, že se může někam posouvat. Ta tužba v tom dítěti je. A je to na nás, abychom našli ty cesty, aby ji naplnilo. A zároveň je naším přáním, aby to dítě mělo možnost naplnit tu svoji touhu po vzdělávání kdekoliv. V mateřské školce, na základní škole, ve střední škole, ale vždycky musíme uvažovat nad tím, jak to tomu dítěti nabídnout. Jelikož tady pracuji už 19. rok, tak ty děti znám už vlastně, že už jsou velcí, mají 19-20 let a mají i děti a je vidět na nich, že hodně jim ta školička pomohla, protože už vedou i ty své děti k tomu, že je něco lepšího a že by se měli vyučit, že bez toho to prostě nejde. Je to náročný, no. I ty děti jsou náročný. Mm. Hodně se jim mění nálady, jako teď máme děti hodně krizový. No, máme prostě vlastně 4 děti, ale jakože i těch dvou je to těžký zvládat, ty 4 děti, no. Hezká vize by byla, kdyby ty děti se dokázaly odprostit od tady tohohle prostředí a dokázaly by jako žít normálně, integrovat se a dokázali vychovat takový děti, které budou prostě, nevím, jak to mám říct, lepší, které budou, ne, lepší, to ne. Aby se vyčlenili z toho, aby věděli, že je i lepší cesta, než cesta tady těchto lidí ve vyloučených lokalitách. No. A taky, aby dostali šanci v životě. Co vy, děcka?